11. ledna skončilo hostování čertů v Kralupském muzeu. Pojďte se s námi podívat na vyhlášení výsledků čertovské soutěže. Soutěžit mohl každý, kdo navštívil čertovskou výstavu v Městském muzeu pod názvem Nechte čerty spát. Výherce soutěže pozvali pracovníci muzea na slavnostní předání odměn. Malé předškolní děti malovaly obrázky čertů. Autoři nejhezčích obrázků získali odměnu. Starší děti školního věku měly za úkol spočítat všechny čerty na výstavě. Nebylo to vůbec jednoduché, protože kromě různých postaviček a loutek čertů bylo na výstavě ještě hodně obrázků, plakátů a ilustrací s čerty. Dohromady bylo na výstavě k vidění přes 200 čertů. Za odměnu děti dostávaly dárkové balíčky, ve kterých měly něco od Lucifera na památku, něco od čertíků, maličkost od čertů z hradu Houska a také odměnu od pracovníků muzea. Jednou ze soutěžních otázek bylo zjistit počet čertic na výstavě. Správné číslo je 7. Zvláštní trofej v podobě čertovských hlav ze skla obdržela trojice úspěšných luštitelů Filip Michálek a bratři Jáchym a Matouš Pechačovi. Počítali jste nejdřív loutky, potom namalované čerty, nebo každý z vás nějaké měl za úkol? My jsme to počítali na střídačku. My jsme obcházeli vitrínu po vitríně a udělali jsme takový kolečko. My jsme počítali najednou, vlastně začali jsme tady od dveří a šli jsme dozadu. Který čert se ti zdá nejstrašidelnější? Podle mě ten tamhle na obraze. No, mě nejvíc vystrašil, když tady bylo zahájení výstavy, tak ten živej. A pak jinak, no ten na obrazu, ten je hodně strašidelný. Hlavní cenu do soutěže keramického čerta věnoval sběratel umění Martin Fassmann. Získala ji Simona Pakandlová. Po rozdání cen výhercům čertovské soutěže následovala ještě komentovaná prohlídka výstavy, kdy se návštěvníci dozvěděli zajímavosti o exponátech. My si tady myslíme, že výstava byla velmi úspěšná, překvapila nás, dalo by se říct, obrovská účast malých návštěvníků i jejich doprovodu na vernisáži. Měli jsme tady kolem přes 100-120 návštěvníků, což teda je veliký počet a opravdu muzeum praskalo ve švech. Museli jsme přidávat nejenom židličky, ale i další teda místa byla obsazená. A potom vzhledem k tomu, že už vlastně tradičně připravujeme programy pro školy, doprovodné programy pro školy téměř ke každé výstavě, tak nám vlastně rukama během 10 dnů prošlo asi 400 dětí, samozřejmě postupně, kdy nejenom to byla jako průvodcovská činnost výstavou a seznámení s těmi různými čertíky, ale každé dítě si od nás odnášelo vlastnoručně vyrobeného čertíka, takže si myslíme, že spokojeni museli být nejenom děti, ale i rodiče. Na závěr příjemného odpoledne v muzeu ještě návštěvníci schlédli pohádku Pekelná služba v podání veltruského zámeckého ochotnického divadla. No Lucko, že ty už jsi zase drhla podlahu. Co pak se to hodí, aby v pekle bylo takhle čisto? Teď nás pekelná kasa pomluví. Ale mámo, proč bychom toto nemohli mít trochu pěkně jako u lidí? Když tu podlahu drhla naposled jako má Bára, když u nás před 5 lety sloužila. Autorkou námětu je Václava Škvorová. Pohádka měla premiéru na loňské akci Jaro na zámku Veltrusy a protože se moc líbila a je o čertech, mohla vhodně ukončit čertovskou výstavu v Městském muzeu. Vidíš, nic na plat, musíš pro ní ty. Mě to do té hlavy zrovna tak lezlo a teď abych se trmácel do nějakých Veltrus. Příští výstava je výstavou vlastně odlišnou, je to výstava obrazů malíře pana Kušky a potom vlastně bude navazovat výstava, která je, dalo by se říci, tematicky výstavou, kterou bude zahrnovat vlastně celá Česká republika. Je to teda nejenom druhá světová válka, ale teda smutné výročí té války, ale u nás je to teda Kralupský nálet. Takže ta výstava má takový titulek Události nebo jaro 1945 v Kralupech. Pod zemí je pohodička.